Vážení, sledujete nové demo pro počítač Tesla Ondra SPO-186. Toto demo pro Ondru napsal vlastně nikdo. Toto demo pro Ondru nikdo nenapsal. Jak je to možné? Zdraví nás Ondra. Nabootujeme si zařízení Ondra SD z SD karty a spustíme program Chip 8, což je interpret emulátor kódu virtuálního stroje pro videohry Chip 8 a jeho vylepšené verze Super Chip 8. Můžeme hned spustit první hru. A hru, která nebyla nikdy vytvořena přímo pro Ondru, ale lze s ní spustit na systémech, které umožňují spouštět hry a programy pro Chip 8, to znamená od Elfa vybaveného Pixie televizním čipem a samozřejmě přes různé 8-bity a javascriptové emulátory. Hra už jede. Od Revival Studios. Poměrně nová hra. Vznikla v poslední době. Rozhodně to není nic prehistorického. Chceme-li něco historičtějšího, vybereme jinou hru, která opravdu pochází z těch dávných 70. let. A vidíme, že tento emulátor umí zobrazovat i stav registrů, stav programového čítače a krokovat po jedné instrukci a míček nám padá dolů. Za chvíli bude ztráta míče. Vybereme opět jinou hru. Nejsem moc dobrý hráč, takže tohoto červa hraju jenom s obtížemi. Ani toto demo pro Ondru nikdo nenapsal. Emulátor umožňuje spouštět program od znovu, takže vidíme, jak se mění paterny vykreslovaného bludiště, pokaždé trochu jiné. Měnit rychlost provádění, už je nastavená nejvyšší. Samozřejmě kromě skoku do monitoru a zpět skočit na výběr jiného nového programu. Tím se počet her a programů pro Ondru
zvyšuje na nějakou stovku, tolik totiž programů pro Chip 8 a Superchip 8 existuje.